Pokud jste četli název, tak už asi tušíte, že něco není úplně v pořádku. A teďka nemyslím můj hlas. Ten sice není v pořádku taky, ale to je proto, že mám rýmu. Měl jsem pro vás původně nachystané delší povídání úplně o všem, co se mi děje, tak nějak jsem si to potřeboval vypsat i pro sebe, abych všemu pořádně porozuměl a to mi velmi pomohlo. Zjistil jsem o sobě pár věcí, co mi předtím nedocházely, ale taky jsem zjistil, že abych o tomhle tématu mluvil, tak aby vám to dávalo smysl, musel bych vám říct strašně moc osobních věcí. Převážně se tady bavíme o mentálním zdraví. A ano, já jsem převrátil oči v sloup, když jsem tady tohle slovní spojení vyslovil. Mentální zdraví jsem měl tak nějak vždycky pod kontrolou, ale za poslední rok se to změnilo. No a mluvit o něčem takovém mi přišlo vůči vám nefér, možná i zbytečné. Tenhle kanál vzniknul, protože jsem měl vždycky moc rád hry a to postupně přerostlo v to, že mě i začalo bavit lidi. Takže dokud to půjde, chtěl bych to tak i zachovat a nestrašit vás zbytečně mým osobním životem. Taky vám ale zároveň nechci udělat tohle. Ticho, on něco řekne. Jsem už unavený, tak jdu lidi domů. A co máme dělat my? Rozhodně si zasloužíte lepší vysvětlení, takže jsem si připravil tuto verzi, kde nebudu zacházet do úplných detailů a stále vám řeknu dost na to, abyste trochu pochopili, co se se mnou děje, snad. Pauzu si dávám, protože v mém každodenním životě, tak jak je teď, mi už nezbývá energie na to, abych cokoliv změnil. Jsem už z těch let grindu na YouTube tak unavený, že potom, co natočím a sestřihám video, mi nezbyde už nic na osobní život. Prostě jsem úplně